Teplárna České Budějovice vás zve na den otevřených dveří. 16. září se můžete seznámit s provozem teplárny, která zásobuje město tepelnou energií už od roku 1965 a užít si doprovodný program pro celou rodinu ve venkovních prostorách areálu. Mimořádně a zdarma se také můžete svést parním vlakem z hlavního nádraží do areálu teplárny a zpět. Podrobný program najdete na webu teplárny České Budějovice.